Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Pravá motivace. Jaká je skutečná motivace? Kde ji vzít? A jak si motivaci udržet? V tomto článku se dozvíte vše, co je důležité vědět, když přijde na otázky ohledně motivace. Plus 3 příklady motivace zaměstnanců, motivace k hubnutí a k učení. Na úvod tohoto článku bych se vás rád zeptal na několik jednoduchých otázek. A protože spolu nekomunikujeme napřímo, jako je to na mých coachingových setkáních, odpovězte si na ně, tedy alespoň vy samotní. Hledáte motivaci? Hledáte energetickou vzpruhu? Hledáte něco, co vás osobně nebo někoho ve vašem okolí pohne kupředu? Hledáte motivaci, která vám pomůže přestat odkládat? Hledáte motivaci k tomu, abyste byli vytrvalí? Hledáte motivaci k tomu, abyste byli disciplinovaní? Hledáte motivaci, která vám pomůže skoncovat s prokrastinací? Hledáte něco, co by vám pomohlo konečně udělat věci, do kterých se vám moc nechce? V dnešním článku se ponoříme do hloubky motivace. Co to je a jak s ní pracovat? A podíváme se na toto téma z několika úhlů pohledu. Tak, abyste pro sebe našli pravou motivaci, která vám vydrží dlouhou dobu, a abyste dosáhli čehokoliv, čeho chcete letos nebo příštích 2 či 5 letech dosáhnout. Ano, motivace je skutečně důležitá. Lidé potřebují motivovat každý den a potřebují určitý druh motivace. Zig Ziglar o tom říká, motivace je jako sprcha, potřebujete ji každý den. Na druhou stranu je potřeba rozlišovat, jaký druh motivace je ten skutečný, pravý a dlouhodobě motivující. A toto si rozebere v následujícím článku. Pokračujte tedy ve čtení. Nejprve, co je to tedy vlastně ta motivace? Položili jste si někdy otázku ohledně toho, co je to vlastně motivace? Přemýšleli jste někdy o tom, jak byste motivaci definovali? Než budete číst dále, zkuste si to pro sebe definovat. Máte? Skvěle. Tak pokračujte dále ve čtení. Nejdříve suchá poučka motivace. Motivace je proces, při kterém dochází k naladění a energetizaci mysli k určitému cíli. Jedno zda se jedná o mysli jednotlivce či skupiny myslí. Tým. Jinými slovy, motivace je proces nebo technika, jak nabudit mysl člověka určitým způsobem tak, abychom určili směr, zvýšili sílu, rozsah a trvání určitého žádoucího jednání. Čímž daný jedinec nebo skupina může snadněji a rychleji dosáhnout vytyčeného cíle. Protože jak vám jistě známo, pak když jsme my lidé motivovaní, práce nám jde snadněji od ruky, rychleji a baví nás. Když jsme motivovaní, tak nevnímáme čas, jsme zaměření a nepotřebujeme jíst, nepotřebujeme spát, jdeme si za svým. Když jsme motivovaní, tak jsme efektivnější, produktivnější, snadněji dosahujeme vytyčených cílů a dodáváme výstupy a výsledky v lepší než v požadované kvalitě. Oproti tomu jsme-li demotivováni, neboli nejsme-li motivováni, práce či úkol, který máme odvést, neustále odkládáme. A pustíme se do něj až pouze pokud není zbytí, a jsme k tomu často donuceni nějakým vnějším podnětem. A i když se do dané činnosti pustíme, tak nás nebaví. Děláme ji z nechutí, vleče se nám, protiví se nám a děláme ji často velmi nekvalitně. Nebo jen tak, aby se neřeklo, takže v nevalné kvalitě, aby to prošlo. Tímto způsobem však opravdu nikdo nevyhrává. Takže je opravdu vždy lepší najít něco, co nás motivuje. Pojďme se podívat na motivaci selským rozumem. Rozdělíme-li slovo motivace na 2 části, pak získáme motiv a ace. Což nám může napovědět, proč je motivace vlastně důležitá. Motiv je v podstatě vnitřní pohnutka, chování nebo hodnocení. Důvod pro určité jednání. A ace, pokud zabrousíme do angličtiny, pak je překladem slovo eso. A motivace je rozhodně eso v rukávu, protože když jej máte, dostanete se daleko. Pokud však zůstaneme v českém jazyce a přidáme do slova písmeno K, pak získáme slovo akce. A to je vlastně celá pravá podstata motivace. Motivace rovná se motiv k akci. Motivace je pohnutka či důvod k určitému chování či akci. A to je nakonec i to, co potřebujete najít. Abyste byli motivováni, nebo jste mohli motivovat druhé, potřebujete najít motiv či důvod, který způsobí, že půjdete odvést požadovanou aktivitu bez otálení, vcelku rádi a v nejvyšší možné kvalitě, které jste schopni. Jestliže vás téma motivace zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Věřím, že v článku najdete hodnotné a zajímavé informace. Jestliže se tomu tak stane, prosím, sdílejte článek na sociálních sítích, ať i druzí lidé mají možnost být motivováni. Díky moc, přeji vám hezký den, ať se vám daří. A teď už klikněte na
Odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Naschledanou.